137 Michal Ošpák. A startovní číslo 164 Robert Štěpanovič. Tak pánové, dáme si společně čtvrtobraty, takže tak, jak jsme, základní postoj. Bravo, bok. Bravo, bok. Bravo, bok. Bravo, bok. Tak, díky, jdeme na první volávačku pro prvního rozhodčího startovní čísla 8. Sto šestnáct. Třicet dva. Sto. A 124. Natáčejte se na prvního rozhodčího. Dvojitý biceps. Uvolni, široký zároví. Máš nohy! Uvolni, hrudník z boku. Uvolni, zády k rozhodčím. Dvojitý biceps. Díky, uvolni, široký zádový. Uvolni, triceps nebo volná strana. Díky, uvolni, čelem rozhodčím. Čelem rozhodčím, chlapi, břicho, stehna. Chlapi, díky, uvolni. Poprosím zpátky na základní čáru. A pokračujeme dále. Opět pro prvního rozhodčího startovní čísla 164, 137, 102 a 124. Ještě 124? 124. Tak a jdeme na prvního rozhodčího opět, dvojitý biceps. Díky, uvolni, široký zádový.